Tak, ahojte lidi, tady je Tomáš Binár a vítám vás u mojho dílu z Minecraftu. Že tu mám slimy, tak je dříve zabiju, ale půjdem stavět hrad. Těžíme ten můj creeper strom, co tam mám. A těžíme teda víc stromů. Postavíme si nějaký hrad. Ale nejdříve si ale dám písvod, protože budu stavět a musím si opevnit vesnicu. Protože minule jsem zapnul zombíky a byla to úplně hroza. Jdem se vytěžit, počkej. Se vytěžit stromy. A ještě si změním ale textopek, protože to je... Šup. To nezvládlo, nebo co se stalo. No. Okay. Ale nějak málo zvířat se tu ale spawnuje. Nevím proč. Nevím. Vidím zatím krávy, žádné ovce. Krávy, prasata, nic, slepice, nic, nejdete všechno. To moje první video. Já zkouším, jaké to bude. Nevím vůbec, jestli to zveřejním. Nebo co. Vidíme prostě, jak to bude vypadat. Tak, kolik máme ty stromy? Tak. Tak. To postavíme. Vezmeme starý jako. Postavíme tudy, asi tady. Tady. Lopatu, ještě stejnou lopatu. Kamo, kdo ti zničil sklo? Studánko, kde jsi? Postav. Tam. Kde je studánka? Tady. Takže. Robíme si. Železnou lopatu. Lopatu, to je 60. Maslambon, tak, měříme tebe velká, nevím, 10, 10. Pojďte dvě. Takže to, tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nebude stačit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 13, 14, 15, 20. O jedno. A zase tam máte dveře, že? No bože, co to je?
Ježiši. Chce začít pršet, nech se mi to začíná lagovat. Kolik mám FPS? 15. Labota 15 FPS. Mám tu jenom dokonalou rovinu, tak. Zkouším, jak se to hraje. Hraju to s brachou. Tak, jestli bude to točit tohleto video, alebo nebudu tady dělat, to je můj bracha. My se dohodli, že budeme tady to se zahrát spolu. Vždycky se přihlásí za mě. Budeme hrát. Tak, to bychom měli, tak počkej, vyjít ty dveře, počkej, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Asi zde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Asi tu. Ty vole, tu mám trojkę. To vypadá tak, že jsem to postavil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mám to. Takže. Děláme to normálně. Bude to vypadat pět na oko a sice, ale to už je. Hop. Šup. Tyhle furt padá. Jsou lagy a teďka bezzajebaný. A kdyby neprošelo, se omlouvám, že se to tak laguje, ale za to nemůžu. V poslední době mám jak úplně zalagovaný počítač. Notebook, noťas, tak. Rovna noťasu. Ty vole. A stupní. Nic moc. Tak. Jo. Tak asi počkám, to stopnu. Počkám, než začne pršet, že tak se to vůbec nedá stavit. A zatím to postavím jako zeď. A spustím nahrávání, když nebude pršet, tak se omlouvám. Za minutku se uvidíme. Papa. Tak jsem zpátky. Přestalo pršet a už končím se střechou, tam ty věžičky dostavím a už bych to tak ukončil. A můžu konečně. Co? Nech toho štěpí. Kde lidi tě slyší, jak tady fňukáš. Že lidi, ohodnoťte, co si myslíte mojim brachovi, on je úplně kaput. Je mu 5 roků a už valí Minecraftoši. A tam taky je. Ale já ho teď tu nepustím, prostě říkám, že ne, tak ne. Je tu od rána až do večera. No. A už mě s tím štve. Já to nechci. Ne, Štěpánku, nech toho. A lidi tě slyší, dívej.
Dívejte lidi, jak brečí. Dívejte na ně. Jak brečí, tady Tiňuka. Já tě zabiju. Vidíte? Štěpánku, přestaň, jsem ti říkal. Počkej, až to uslyší ti lidi a co řeknu na tebe. Zavolaj na tebe dětského polepšovna. Dětskou polepšovnu. Dobře. Dobře, tak mi... A do školky jdem pěšky. No, Jsme zaspali, víte, tak je doma. Šmeď jeden. no, Co ne? no. Mám to říct mamce? Neříká si, že budeš malovat? Co jsi namaloval? Nic. Ona malo. No co? Au. No auto, a co ještě? A nic. Co bys teďka dělal ve školce? No, co bys dělal ve školce? No, a my máme daleko počítače. Co bys dělal ve školce, říkám teďka. Se tam. Daleko. No, to určitě. Mígnutý. Jak dělej, s kým se bavíš? Je to tvůj noťaz? Když tačka říkal, Taťka nic neříká. Tak. jo, jo. A jestli... No stejné věžičky. A jak tačka říkal, že mám jít od počítače pryč, tak jsem šel pryč. Tak máš zase velké. Pustí mě tam na chvilku. Štěpane, Ale bude to celý minuty. potom půjdeš na počítač. Ale na počítač. Ale tam jsem v Minecraftu nesmrtelný. No co asi Já na to? prostě budu hledat, Ticho, buď, už jsem ti říkal. já budu hledat multiplayer vlastně se. Tam jsem Na to, nesmrtelný. počkat, to dám na YouTube a uvidíte, jak ti, uvidíte lidi, jak tady mluvíš, jak se chováš, jak brečíš a nahlásíte do dětského domova. Jo lidi, nahlašte ho. Ne. Tak ticho to bude. To 3, 2, osel jsem. Já mým počítačem. Mluvíš tady do mě? A tak to vypadá 1, 2, 3, 4, 5, 7. No to se můžu asi jít klouzat. Ale já bych to asi tak už nechal, teda. Kašlu na to. Ty jo, netopířnu, máš jsem tady to. Nebudete tady, v žádném případě, na to zapomeňte. Už byste tady mi lítali. No Miguel. Migejte, nebo vás sejmu. Osvětleno. No a tady mi chybí světínku. A doufám, že jsem tady nic jako nebezpaunoval, jako. Tak. Je noc. Budu se vyspat radši. Hopity, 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 hopity. Dobrou noc. Ukaž, kolik máš plnění? Tak. Já bych to ukončil. Já ještě se osvětlím zvenku. No takový nemusí. Šup. A já nemám torče, ani úry, nic. Jo, štěpí, co teď? A jak si dám teď? No, vypadá to, že asi vytěžím toho štěpíka jeho. Jo. Tady toto. Je mi líto, promiň kamo, ale potřebuji 8 toho. Jestli 4. Jestli to je multiplayer Minecraft, tak to je dobrý. Sorry. Jestli je to multiplayer... Ticho, jsem ti říkal, že nemáš mluvit, ne? No,
A furt mluvíš. Budu mluvit. Ty vole, já tu mám pece. Já jsem maso, jsem rozbudala. Ich ty, mluvíš na mě, vidíš, jak to vypadá? Co teďka diváci řeknou. Nemusím dělat pec. Ticho tu bylo. Mám si pece, mám tam... Ježíš, nemá tu nějaké dřevo? Nemáme. Mám. Já vím, však to jdu vytěžit, ale... Který prostě. Mutovaný stůl. To je úplně hotový test tam. Vlastně včera hodně pil večer. No. A já jak to vypadá, teda si zničím jednu kovárnu. Protože mám tady 2. 2, 3, 4, 5. Tak. Uvažuji, co udělám. Chleba. Ty chleba. Vyrobit. Nácej, kamo, spalí se. Co ty? Co ty máš, co tam máš? Vejtu chleba, co tam jde? No a co jako? Lůku. No já jsem si chtěl dát port do Endu, oši. A já nepočkej. A proč? 14 kobostů, obsidianu, no tak tady jsem šupnu, tak filak. A jo postavím. Já chci zapalovat. A jsem zvědavý. Vypadli se mnou, že když mám dokonalou rovinu, jsem si dal, jestli bude dokonalá rovina tam. Ale to asi ne, že? To nepůjde. Šupnem to tak, snad to mám dobře postavené. Si jo, vezmu si železo. Nemám zapalovat, nevidíte? Nemám. Co je? Můžu se vyrobit. Co? To zapalovat. Já vím. Zas naopak, já jsem Manta. No, tak to asi už končíme, nevím sice kolik nahráváme, ale já už bych to ukončil. Ještě se podíváme do mojeho plotu a ukončíme to. Ne, teď to bude dlouho trvat, tak jsem mohl chvílenku. Na. Vidíš to? To pokazil. A? Ty. Aha, lagy jak prase. Tak tady není dokonalá rovina. Ty vogo, to jsou lagy. No nic, tak jdem domů zpátky. Protože tu se to nedá. Vůbec se to tady nedá. Tak. Ještě to osvítíme. Ten můj special hrad. Haha, special hrad. Už mám. Tak, dáme si torčem. Co to touče? Světla, ne? No, světlo. Točí. A já to mám na češtinu dané, protože angličtinu vůbec, ale vůbec neumím. Jsem se učil ve škole němčinu a ne angličtinu, tak jsem si to dal na češtinu. Už ta televize tam řve. Co? Jak nevíš, ty jsi tam díval na animáčka. Tak šibuj. Vypnu. Tak, osvítíme, tady ještě šup. Hop, jo.
Tak, ještě střežku, o. Osvítíme. Střížku, to mluvíš. Tak. Tak, já bych to pro dnešek ukončil. Tak se mějte pěkně. Jestli se vám video líbilo a omlouvám se za brachu. Nevím, kde se ty slova naučil ve školce. Asi. Tak se omlouvám. Jestli se vám video teda líbilo, tak dejte ovšem like, budu strašně rád. Ahoj.